tím hlavním cílem je, aby ty děti vůbec ze své rodiny nemusely být odebrány. Samozřejmě vždy budou děti, které buď dočasně nebo déle době nebude možno v té jejich původní rodině ponechat. Je potřeba ale říci, že děti, které jsou týrané a zneužívané, tak ty tvoří v současné době v ústavní péči nebo v těch zařízeních pro děti vyžadující okamžitou pomoc okolo 10% a další číslo, ti opravdoví 100% sirotci, kteří nemají žádné příbuzné, kteří by se o ně postarali, tak ty tvoří asi okolo 3%. To znamená, že naprostá většina dětí, které se dnes nacházejí v ústavní péči, jsou děti, které byly z těch rodin odebrány z důvodů, které můžeme nazvat sociálně ekonomickými. To znamená, že kdybychom byli schopni těm rodinám pomoci, kdybychom byli schopni jim zařídit nějaké stálé, rozumné bydlení, sociální bydlení a s těmi rodinami pracovat, pomoci těm rodičům, kteří ty děti mají rádi, ale prostě nemají kapacity se jim třeba věnovat tak, jak by měli, tak by naprostá většina těch dětí mohla zůstat doma. A nebo jsou případy, kterých je také celá řada, kdy ty děti dočasně potřebují být někde umístěny, opakuji, typu zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Samozřejmě to mohou být i dětské domovy. Pracuje se s tou rodinou, pomůže se jí a ty děti se v nějakém blízkém časovém horizontu několika měsíců vrátí domů. A jeden z těch kroků, které jsou velmi smysluplné, aby se celkově ty služby zlepšily, abychom mohli pomáhat už preventivně těm rodinám a jejich dětem, aby ta síť v krajích byla natolik hustá, že bude skutečně každé té potřebné rodině dostupná, je sjednotit systém péče o ohrožené děti pod jeden rezort. Není to žádná česká cesta. My jsme poslední z evropských postsocialistických států, opakuji poslední, kteří ještě tuto péči pod jedním rezortem nemají. A to, proč máme ústavy do 3 let pod ministerstvem zdravotnictví a dětské domovy od 3 let pod ministerstvem školství a zbytek je pod ministerstvem práce a sociálních věcí, to vychází ze sovětského modelu z 50. let, takže logicky to samozřejmě všechny ty bývalé socialistické státy měly, ale poslední, kdo ještě kromě tedy nás tento model opustil, bylo Polsko a i to už ten systém sjednotilo v roce 2010. Nicméně je to jeden z kroků, není to krok jediný na cestě k tomu zlepšení. Nicméně, když se podíváme na financování systému péče o ohrožené děti, tak ročně se na to vydává asi okolo 8 miliard a z toho celá polovina jde na ústavní péči a jenom necelých 10% na ty preventivní služby. Smysl toho sjednocení je právě v tom, aby se tento balík peněz vzal a to je možné jedině tehdy, když to bude pod jedním rezortem a přesunulo se to financování tak, aby se samozřejmě posílily právě ty preventivní služby. A tady u toho bych chtěla ještě zdůraznit jednu věc. Jedna z těch fám, které provázejí tyto diskuze o té transformaci je, že kdybych se převedly dětské domovy pod náš rezort, že se zruší. To není pravda. Dětské domovy se v žádném případě rušit nebudou. My je vždycky budeme potřebovat a budeme potřebovat i speciální pedagogy a pedagogické pracovníky, kteří v nich pracují. Ale my je třeba nebudeme potřebovat proto, aby byli v ústavním zařízení, kde ty děti žijí, ale aby ty služby byly schopni i poskytovat těm rodinám, aby vlastně i oni přispěli svojí prací k té prevenci, aby to dítě do toho ústavu vůbec nemuselo. Když už náhodou do něj skutečně bude muset, tak aby to bylo jenom dočasné, jenom na krátkou dobu. Takže v žádném případě dětské domovy rušit nebudeme a ty lidi, kteří v nich pracují celá léta a jsou odborníky, ty samozřejmě také potřebujeme. My jenom chceme, aby se trošku změnili, aby se předělali na jinou moderní formu poskytování služeb, tak jak už v současné době to řada těch ať už kojeneckých ústavů nebo dětských domovů dělá. Prostě si změní typy služeb tak, aby hodně těch služeb nebylo pobytových, aby opravdu pracovali na tom, aby to dítě tam nemuselo. Takže to je asi z toho úplně nejdůležitější. A jinak ještě ty další věci, které samozřejmě velice pomohou změně toho systému, je, když tady bude konečně zákon o sociálním bydlení,
protože i když oficiálně se samozřejmě nesmí odebrat dítě do ústavní péče z důvodu bytové nouze, tak de facto k tomu vlastně dochází. Ono to většinou není jenom to, že ta rodina nemá vyhovující bydlení, to jsou rodiny, na které se prostě nabalí celý balík problémů, ale to, že tam není to vyhovující bydlení, to tam pořád opravdu figuruje jako velký faktor. Další věc, která je s tím spojená, je nedostatek sociální práce. My jsme poprvé pro letošní rok zavedli nový dotační titul sociální práce na obcích. Budeme ho zavádět i pro rok příští. Chceme, aby tam přišlo ještě více finančních prostředků. Když nebude posílena sociální práce, nelze posílit ty preventivní služby a zase to pak ústí v to, že máme zbytečně, vlastně rekordně v Evropě vysoký počet dětí v ústavní péči. Takže tohleto je vše, co jsem vám chtěla sdělit a na závěr bych ještě řekla, že kdyby náhodou nedošlo k té dohodě o převodu kojeneckých ústavů a dětských domovů s ministry zdravotnictví a školství, tak to pro nás neznamená, že zastavíme práce na té změně toho systému. Je to jenom, já bych byla strašně ráda, abychom po 15 letech diskuzí, kdy 15 let my víme, že se ten systém má změnit a sjednotit, tak já bych skutečně ráda, abych se toho dožila ve svém funkčním období a povedlo se nám to. Ale když se to náhodou nepovede, tak my ty služby budeme samozřejmě zlepšovat i jinak. A ještě úplně na závěr bych vás ráda upozornila třeba na časopis Zámeček, který vydávají děti z dětských domovů a na organizaci Vteřina poté, zase, která sdružuje děti z dětských domovů s jejich autentickými zážitky a zkušenostmi. A asi bych vám možná všem doporučila, když o tom budete psát a točit, abyste se zeptali těch, kteří to opravdu prožili a jich se ptali, co na tom systému chtějí změnit. Děkuji.